Nazdar, chlapče. Co tady děláš? Přemýšlím o strategii hry. Děláš mi radost. Tuhle hru mám taky rád. Jdem si zahrát. No jasně. Chceš být útok nebo obrana? Útok. Tak začni. Tak já začnu nahoře. Prima. Tak já se bráním. Přidám si druhýho na clonu. Může bejt, bráním zuby nechty. Roztáhnu to trochu do šířky. Pořád bráním, zuby nechty. Přidám druhý křídlo. Trošku tě překvapím. To je ale úplně jednoduchý, já si sem dám pivota. Pozdě, příteli. Prohrál jsi. Až si budeš chtít zahrát příště piškorky, tak mi dej vědět. Thank you.